Vítejte v pražských Kolodějích, na místě, které si i dnes zachovalo klidnou atmosféru původní vesnice, přestože se nachází na území hlavního města. Dnes vám představím rodinný dům v původním stavu, který nabízí jedinečnou příležitost vytvořit si bydlení přesně podle vlastních představ. Součástí nemovitosti je také původní vedlejší stavba, ve které se nachází garáž, bývalá prádelna, sklad uhlí a další praktické zázemí. To vše dokresluje charakter domu, který byl navržen pro pohodlné rodinné bydlení i hospodaření. Svažitý pozemek umožnil vybudovat rozsáhlé technické zázemí přímo pod obytnou částí domu. Nachází se zde kotelna, dílna, sklepní prostory i další místnosti, které mohou i dnes nabídnout dostatek úložného prostoru nebo zázemí pro vaše koníčky. Velkou předností této nemovitosti je samotná zahrada. Je oplocená, plná zeleně, poskytuje příjemné soukromí a díky svažitému terénu nabízí také krásný výhled do okolí. Dům stojí v tiché ulici s minimálním provozem. Okolní zástavba si zachovala původní charakter a celé prostředí působí klidně a přívětivě. Jen málo kde v Praze najdete místo, které si dodnes uchovalo tak výraznou vesnickou atmosféru. Pokud hledáte místo s příběhem, dostatkem prostoru a možností vytvořit si domov podle vlastních představ, pak by vás tato nemovitost rozhodně neměla minout.